Rád bych vás seznámil s jednou zajímavou aktualitou. Je to strašně zajímavá osobnost světové architektury, pro mě velmi zaujala, proto jsem to takto pojal. Když řeknu v kostce, o co jde. Pritzkerovu cenu za rok 2025 získal čínský architekt Liu Jiakun. Pritzkerova cena je udělována každoročně nejlepšímu architektovi planety za ten rok. Toto je Liu Jiakun, který to vyhrál, a já vám nejdřív přečtu to zdůvodnění té poroty. Liu Jiakun, držitel Pritzkerovy ceny za rok 2025, strávil desítky let redefinováním čínské architektury tím, že kombinuje utopii s funkcí a sociální angažovaností s osobní pamětí. Jeho stavby jsou odrazem každodenního života obyčejných lidí, vytvořené z pochopení místa. Já to budu zkracovat. Jiakunův přístup je hluboce zakořeněn v čínské filozofii, zdravém rozumu a místním řemesle. Alejandro Aravena, vynikající chilský architekt, předseda poroty pro rok 2025, řekl: Liu Jiakun je průkopníkem nového způsobu společného života, kde hustota již není opakem otevřenosti. Takový ty šíleně zahuštěné slamy vedou k velkému uzavírání. Liu Jiakun to věci zásadně čelí tím, jak vlastně klade velký důraz na veřejný prostor. Mě inspirovalo těchto 6 nebo 7 hlavních informací. Absolvoval v roce 1982 a architektura ho tak naštvala, že úplně to opustil, vydal se na cestu sebeobjevování asi tak 10 let. Během této doby žil v Tibetu a někde, kde se věnoval meditaci, malování a psaní. Pak ho to nakoplo a v roce 1999 založil Jiakun Architects v městě Chengdu. Ta architektonická filozofie, prostě strategie vítězí nad stylem. Žádný prostě hrátky stylotvorný, ale prostě strategie. Věří, že architektura by měla přirozeně vycházet ze svého kontextu, reagovat na místní tradice, klima, lidské chování. Spíše, než následovat globální trendy. Nehraje si na styl. Vždycky pragmaticky jde na to, co je potřeba postavit, a to tam postavit. Další strašně zajímavá věc. Spolupráce s lokálními řemeslníky před dokončením návrhu. Hlavní aspekt jeho práce je spolupráce s místními dělníky. Jeho návrhy jsou sestavitelné, praktické a mají kořeny v lidovém řemesle. Jakmile pochopím, co dělníci dokážou, pak mohu navrhnout svou stavbu. Tato filozofie umožňuje jeho práci zachovat si smysl pro poctivost a lidský dotek a vyhýbat se zbytečné složitosti a zároveň respektovat nedokonalosti ruční výroby. Ten 4. bod, upřednostnění veřejného prostoru ve městech s vysokou hustotou obyvatel. On prostě necituje, nestaví nové památky, ale prostě používá nové materiály, byť vychází z tradičních vzorců tvorby prostoru, tvorby měřítka, tradiční konstrukce používá, ale novým způsobem, v nové materialitě, s novými přístupy. Tak to je prostě strašně zajímavý. Měl projekt takzvaných cihel znovuzrození po zemětřesení v roce 2008. Zareagoval inovativní technikou recyklace suti, vlastně použil na tvorbu nových stavebních materiálů. Nazval to cihly znovuzrození a umožnil vlastně komunitám pomocí těch zbytků obnovit znovu ty své domovy a zároveň je navzájem stmelit, protože vlastně v tom byl otisk té jejich paměti. Tak a teďka bych vám ukázal pár krásných prací. Chci, abyste navnímali tu krásu té architektury. Všimněte si, jak skutečně nádherně pracuje s tektonikou, jak nádherně pracuje se statikou, jak nádherně pracuje s proporcemi, s prostorem. Toto je třeba v mých očích skutečná syntéza všech těch oborů, které vedou k tomu vrcholu, který se jmenuje architektura. Tím mě on teda opravdu uchvátil.